Vítejte v úvodní lekci o řízení vytápění. V této lekci bych vám rád ukázal, jak zaučit termostatickou hlavici s centrální jednotkou Homatic IP a navíc ho propojit s okenním a dveřním senzorem. Přímé propojení mezi zařízeními je vytvořeno automaticky. V aplikaci Homatic IP buď jednoduše klikneme v horní části na přidat první zařízení, pokud ještě žádné zařízení není přidáno, nebo klikněte navíc a následně na přístroj zaučit. Poté prosím aktivujte zařízení, které má být zaučeno. Buď jednoduše vložíte baterie, nebo pokud jsou baterie již vloženy, stiskněte modré systémové tlačítko na zařízení. V dalším kroku vybereme zařízení, které má být spárováno, napřed termostatická hlavice a zadáme poslední číslice sériového čísla. Toto sériové číslo lze nalézt na štítku v prostoru pro baterie daného zařízení. Prosím, zadejte pouze poslední 4 znaky, které jsou tučně zvýrazněny. Poté, co zadáte poslední 4 číslice, potvrďte své zadání kliknutím na tlačítko Pokračovat. Pro pokračování je důležité zadat tato čísla správně. Pečlivě zavřeme prostor pro baterie a počkáme, až bude možné zařízení přiřadit k místnosti. První nebo novou místnost vytvořím stisknutím na tlačítko plus. Pojmenuji ji například obývací pokoj. Poté klikněte na tlačítko Pokračovat, pojmenujte zařízení například termostatická hlavice Evo a klikněte na Pokračovat, následně vyberte pro tuto konkrétní termostatickou hlavici orientaci displeje podle toho, na které straně radiátoru je nainstalována. Zařízení je nyní zcela spárováno a může již být ovládáno v aplikaci Homatic IP na domovské obrazovce. Nicméně ještě potřebujeme spustit kalibraci na této termostatické hlavici. Provedete to jednoduše stisknutím systémového tlačítka, kdy nejprve aktivujete displej. Následně znovu stiskněte toto tlačítko, abyste spustili proces kalibrace. Jakmile je na displeji zobrazena teplota, zařízení je připraveno být ovládáno v souladu na zobrazené teplotě. Nyní je na displeji zobrazeno 17 stupňů. V aplikaci Homatic IP máme nyní k dispozici novou místnost. Aktuálně ji můžeme vidět v zobrazeném seznamu. Pokud klikneme na ikonu úplně vpravo nahoře, přepneme se tímto způsobem velice snadno do zobrazení dlaždic. V tomto zobrazení dlaždic můžeme snadno kliknout na místnost a pohodlně nastavit novou teplotu pro termostatickou hlavici, čímž zajistíme optimální komfort vytápění. Navíc lze nastavit teplotu termostatické hlavice přímo na zobrazené dlaždici na domovské obrazovce. Vstupte do požadované místnosti, klikněte na 3 tečky v horní části obrazovky a poté klikněte na Editovat domovské favority. A v tuto chvíli si zde můžeme vybrat, co by mělo být zobrazeno na domovské obrazovce. Zde si vybereme odpovídající ovládací prvky pro naši termostatickou hlavici na naší dlaždici. Samozřejmě manuální ovládání je stále možné. Vyzkoušejte si to. Nastavím požadovanou teplotu na 19 stupňů a můžeme vidět, že tato nová požadovaná teplota je zobrazena v aplikaci. V dalším kroku spárujeme okenní a dveřní senzor. Pro provedení spárování v aplikaci opět klikněte na přístroj Zaučit a vložte baterii do zařízení. Pokud již byla baterie vložena, jednoduše stiskněte modré systémové tlačítko. Toto zařízení je pak vyhledáno a může být snadno a rychle nastaveno pomocí naší centrální jednotky, a to jednoduše zadáním sériového čísla. Prostor pro baterie můžeme uzavřít. Abychom úspěšně navázali spojení mezi těmito 2 elektronickými zařízeními, musíme pro ně vybrat stejnou místnost. Proto znovu vybereme obývací pokoj i pro tento okenní se senzor. Přiřadíme název zařízení. V tomto případě je dostačující okenní a dveřní senzor.
Následně se musíme rozhodnout, v jaké funkci chceme tento konkrétní okenní senzor používat. Mohu si buď zvolit, aby se teplota v místnosti automaticky a efektivně snížila, když okenní senzor detekuje otevření okna, a vrátila se na původní nastavenou teplotu, když je okno zavřeno, nebo mohu tento okenní senzor použít jako alarmový senzor. Pokud chcete používat obě funkce pro tento okenní senzor, máte možnost současně aktivovat obě funkce. Okenní senzor je nyní úspěšně spárován. Jednoduchým kliknutím na hotovo opustím menu párování a poté zkontroluji, zda tento konkrétní okenní senzor skutečně sníží teplotu na termostatické hlavici, když bude otevřeno okno. Pro tuto chvíli zakryji senzor okenního senzoru, čímž simuluji zavřené okno. Na naší termostatické hlavici máme aktuálně teplotu 19 stupňů, což také jasně vidíme i v aplikaci. Jakmile otevřu okno, nastavená teplota se automaticky sníží na 12 stupňů, což je také jasně viditelné v mé aplikaci Homatic IP spolu se symbolem otevřeného okna v obývacím pokoji. Po zavření okna je automaticky a plynule odeslán příkaz k mé chytré termostatické hlavici, který obnoví původní nastavenou teplotu. Samozřejmě tuto změnu mohu snadno sledovat ve své aplikaci. V další části bych vám rád názorně ukázal, jak správně nastavit individuální topný profil tak, aby byla místnost dostatečně vytápěna pouze v určitou dobu a na určitou požadovanou teplotu. Klikneme na víc, přejdeme do sekce Klima v místnosti, klikneme na profily topení, zde si můžeme nastavit nový standardní profil pro náš obývací pokoj. Standardní profil je vždy automaticky uložen v aplikaci Homatic IP pro každý jednotlivý den. Nastavení můžeme jednoduše změnit výběrem určitého dne v týdnu a například změnit základní teplotu například na 17,5 stupně. Dále můžeme nastavit specifická individuální časová období, během kterých lze teplotu snížit nebo zvýšit. Zde vidíte nastavení z výroby, kdy se teplota automaticky zvýší na 21 stupňů od 6 do 9 hodin. Nyní můžeme toto období upravit pro konkrétní situaci, například tak, jako v našem případě. Ujistěte se, že nastavení pro vytápění skončí v 10 hodin odpoledne. Dále změníme hodnotu teploty tak, aby teplota nebyla nastavena na 21 stupňů Celsia. Místo toho bychom mohli nastavit 22 stupňů. Podobně můžeme také upravit časové období pro konec dne. Takže klikněte na druhé časové období a upravte čas začátku od 16 hodin. Do 23 hodin zvyšte teplotu na 23 stupňů a potvrďte. Takto jsme upravili náš topný profil pro pondělí. Další časové úseky pro konkrétní den lze přidat klepnutím na ikonu plus. Vraťme se zpět na přehled. Nyní můžeme snadno skopírovat tento topný profil pro každý všední den, takže nemusíme upravovat každý den zvlášť. Pro provedení tohoto skopírování přejeďte po upraveném dni na svém iOS zařízení z pravé strany na levou a poté vyberte možnost kopírování. Pro zařízení Android dlouze stiskněte na tento upravený den, klepněte na kopírovat a poté vyberte pracovní dny v týdnu, na které by měl být nastaven stejný profil. Uložte klepnutím na OK a následně budete mít stejný způsob vytápění od pondělí do pátku. Samozřejmě můžeme také individuálně přizpůsobit sobotu a neděli, například nastavit teplotu na 23 stupňů od 8 hodin do 23 hodin a základní teplotu na 17,5 stupně. Opět máme možnost skopírovat nastavení ze soboty a aplikovat ji na neděli. Poté následuje přenos těchto nastavení do termostatické hlavice.
Pokud se nyní vrátíme na domovskou obrazovku, máme v obývacím pokoji možnost výběru mezi automatickým topným profilem, který je zde aktuálně nastaven jako výchozí, nebo přepnout na manuální režim. V manuálním režimu je jednoduše udržována stálá teplota.